mám rád Aši, protože Aši, co znamená jako dívka. A to korejské slovo Aši nebo Agashi je dívka. Ajoshi je muž. Dívka nebo muž to stejné tady. Jsem Chonghoon, jsem z Koreje. Před kázání já připravím malou testimony. Dobré ráno, děkuji za pozvání na nedělní službu. Jsem rád, že mohu být dnes a vámi. Jsem z Koreje. Tento čtvrtek jsem sdílel evangelium v Brně s českými přáteli. Mluvili jsme na mikrofon. A v pátek jsme sdíleli evangelium v Liberci. Mnoho lidí slyšelo evangelium Ježíše Krista. Byli jsme naplněni Duchem Svatý. Věřím, že nás Pán Ježíš požehná Brno i Liberci. Ve skutečnosti evangelium zvěstujeme od roku 2017 v Praze a Litoměřicích. Náš tým se jmenuje Vývazy pro Krista, protože mám rád chytat ryby. Jsou to Martin, David, Matouš, Petr, Michal, Linda, Láďa a David. Oni to je mladý muž a žena. Jsem tak vděčný, že se dnes mohu podělit a použít slovo ve vašem sporu v Aši. Bůh nám dnes požehná. Amen. Before I share the gospel, I just want to introduce one of my friend, brother's Baek is from Korea. He lives in France. He was here for mission. Než začnu kázat, tak bych vám chtěl představit dalšího bratra z našeho sboru. Jmenuje se Black a on by vás chtěl oslavit. I'm a Christian. Jsem křesťan. Do you do business in Prague? Už 2 roky jsem v Praze. To share gospel? Abych sdílel evangelium. To do something good for Jesus Christ? Abych udělal něco dobrého pro Ježíše Krista.
Ash. Ash. Pozenani Ash.